Dneska máme za sebou de facto královskou etapu mauretánskou, 320 km, je to první nejtěžší etapa v Mauretánii. V začátku se nám dařilo dobře, myslím, že nám to bylo hodně pěkně. První část, v podstatě závěr první měřené části, která měla 200 km, tak bylo poslední 40-50 km velbloudina. Vysoký metr a půl, dva metry, mezi tím se kličkovalo. Pak jsme odstartovali do druhé části, kde bylo prvních 70 km jenom duny, těžký písek, hodně sypkej. A v podstatě se mi tam podařilo trefit špatně mezi dva velbloudí hrby na pravý předek, vyzul jsem kolo, takže jsme to z toho vykopali, opravili, dali dohromady, jsme ztratili 25 a 20 minut a to už se pak nedalo dohnat. Respektive dalo, ale až tady před cílem, takže posledních 50 km byl na plný plyn, takže jsme získali zpátky asi 3-4 minuty na ně, jak se máme radost, ale bylo to opravdu hodně rychlý a bylo to hodně na srdíčko. Dobrý den do Čech. Dneska máme za sebou poslední mauretánskou etapu. Měřila cca 300 km, byla rozdělena na dvě části. Ta první část byla dunová. Organizátor si tam nás vymyslel takový špek, kdy dal dva kontrolní body do středu dunového pole. Tam jsme se trochu zakopali, zabloudili. Pak se nám podařilo udělat ještě defekt. Druhá část, hodně rychlá. Těžký písek, hluboký, vysoký teploty. Dneska mi kluci z přejezdu ze servisního týmu říkali, že mi to ukazalo 9:30. Teďka je tady 6:45, typu, že bude pořád 35-33, takže horko. Zaplať pámbu, máme teďka odpočinek několik hodin před zítřejším přesunem do St. Louis, do Senegalu, takže otrávíme na pláži oceánu, takže všichni nabíráme síly, zbytek sil mobilizujeme na ten závěr. Věříme, že to všechno dobře dopadne a těšíme se na viděnou.